Jirka Švárc, Jiřík, 0-0, 0-0 z Ústí nad Orlicí, první tým tabulky, tvoje pocity? Já myslím, že dneska jsme hráli velice zodpovědně, že jsme věděli, že dopředu jsme oslabení, bez Tomáše Pešíra, bez Dana Urbana, to je prostě 50% naší síly dopředu, takže jsme trošku změnili taktiku a hráli jsme víc defenzivně, víc na breaky a kluci v obraně hráli výborně, takže prostě základem taktiky bylo uhrát vzadu nulu, přišlo mně, že oni měli podobnou taktiku, takže to skončilo 0-0. Ale ten zápas, říkáš, že oba týmy se soustředili na defenzivu, ale ten zápas nebyl defenzivní, ten diváci byli spokojení. Určitě, já si myslím, že potom, zejména v druhém poločase, si myslím, že oba týmy cítili, že by mohli jednou vydařenou akcí překlopit průběh zápasu na svoji stranu a brát 3 body, takže myslím, že jsme na obou stranách viděli možnosti, které mohly skončit gólem, který by asi byl rozhodující. První divizní nula. Ty to rád zvíráš, takže pocity z nuly. No, tak já je tolik nepočítám v divizi, jako jsem je počítal v Přeboru, a protože to v podstatě v divizi to nikdo nesleduje, zatímco v Přeboru to bylo sledovaný a navíc ty kluky v divizi moc neznám, zatímco v Přeboru jsme se mohli hecovat s Petrem Jeřábkem a dalšími kluky, co se v brance známe. Ale určitě jako myslím, že ta nula byla zasloužená, každá nula potěší, protože nám dává vstupenku k bodům. Bohužel pak penalty, tak jsme nezvládli, jednu jsme neproměnili, soupeř byl 100%. Nešlo tam něco chytit, nebo jak jsi to viděl, ten rozstřel? Tak vždycky jde něco chytit, že? Každý gól je chytit, ať už je během zápasu nebo v rozstřelu, to já vždycky říkám. A myslím, že jsme tam, že ty penalty nám vyšly v Turnově, dneska nám nevyšly, trochu jsem si myslel, že v penaltách budeme sbírat ty dodateční body, protože jsme tým zkušených hráčů, ale dneska jsme to odkopali s převahou mladších hráčů, tak to mě trošku překvapilo, ale prostě takový to je. Já jsem mohl něco chytnout, je to škoda toho dodatečního bodu, ale já myslím, každý bod se počítá, ta tabulka je vyrovnaná, takže přijeli jako lídr tabulky, my jsme byli oslabeni, takže si myslím, že bychom mohli být s bodem spokojeni. Děkuji. Díky.